Trojice učitelek základní školy Švabinského v Sokolově připravila s žáky muzikál. Veřejnosti, ale také rodičům a kamarádům se představili v Alfa Music Clubu. Už trošičku v tom praxi máme, protože jsme dělali předtím projekty česko-německý, kde jsme dělali muzikály v němčině s německými dětmi a to skončilo, protože němečtí učitelé už se dostali do důchodového věku, takže teď jsme se rozhodli, že to uděláme celé v českém jazyce. Na premiéru se přišli podívat také zástupci města i ředitel školy. Barvami hýřící muzikál se jmenuje Pastelky. Pastelky se to jmenuje, protože jsme to vyhrabali ze šuplíku, kde to asi 20 let leželo. Na střední škole jsme to zpívali, byla to diplomová práce jedné žákyně a my jako středoškolačky jsme to prostě zkoušeli a to téma prostě je hrozně zábavný, tak jsme se rozhodli, že to vytáhneme prostě a uděláme to pro naše děti. Ten děj je naprosto jednoduchý, je malíř v ateliéru a má tam nezvedené pastelky, které se hádají o to, kdo je z nich nejdůležitější a jak se hádají a hádají, tak z toho celý svět zešedne. A malíř musí přijít a pastelky napravit a vysvětlit jim, že žádná z nich není nejdůležitější, že každá má svoje místo na světě, aby se umoudřili. A pastelky se umoudří a svět je zase krásně barevný. Kolegyně Dana Brožíková připravila pěvecký sbor a učitelka Hana Plachá pracovala na scénáři. Víceméně na tom se podílelo spousta lidí, tady vedle kolegyně Hanka, tak ta scénář nějakým způsobem zpracovala, který už měl nějakou hrubou kostru, ale Hanka to prostě ke své dokonalosti to stvořila. Ano, na kostýmech vlastně a na kulisách se podíleli nejenom my, ale různí naši kolegové ze školy, rodiče, naši manželé a prostě sousedi, kdo prostě mohl, tak přiložil ruku k dílu. Přispělo samozřejmě i město Sokolov, kterému tímto děkujeme, finanční částkou, takže tentokrát to pro nás bylo trošku jednodušší, že jsme si letos mohli dovolit i na ten muzikál koupit, že jsme úplně všechno nemuseli vyrábět a nějaké ty kostýmy jsme mohli i zakoupit, což bylo dobrý. Zázemí v klubu Alfa si učitelky náramně pochvalovaly a díky spolupráci s provozovateli mohli představení posunout na další, vyšší úroveň. Do projektu se tím zapojili i studenti základní umělecké školy v Sokolově. Nesmím zapomenout samozřejmě na pana Petra Schneidera, který nám umožnil a udělal nám zázemí tady v Music Clubu Alfa, kde jsme vlastně mohli být a zkoušet, který nám připravoval muziku spolu se svými talentovanými žáky a bylo to prostě super. No. Ty nám dělali hudbu k celému tomu muzikálu, dělali nám tu data projekci, mysleli jsme si teda zpočátku, že to bude taková jakoby legrace, no a najednou jsme zjistili, že je s tím opravdu jako strašná práce a že spousta času je zatím. Sami jsme byli překvapení. Samotný muzikál je pro všechny zúčastněné skvělou zábavou. Ale děti musely vydržet i další reprízy. Děti teda jsou úplně perfektní, jsou skvělí. Je to teda dnešní den je velmi náročný, protože oni mají 4 představení. 2 měli dopoledne a 2 mají odpoledne. Bohužel ty prostory jsou tady omezené, takže jsme to nemohli narvat všechny diváky na 2 představení. Museli jsme to takhle rozdělit. No a ještě zítra hrají pro mateřské školy.